Natolik by jsem si svoji dobu za komunismu přál. 60. leta, 70. leta, Marečku, podejte mi pero. Natolik by jsem si svoji dobu za komunismu přál. Doba za komunismu, doba za komunismu. Tehdy, kdy ti herči by herec ty bylo v mládí a holkám lehce pod 18 let a pak diskoteky, tolik by jsem si dobu za komunismu přál, jak by jsem si přál žít za doby za komunismu, žít za první republiky. Policejní rada Vacatko, policejní rada, komisař Vacatko vyšetřuje případy zločinu z první republiky. Natolik by jsem si svoji dobu za komunismu přál. Natolik by jsem si svoji dobu za komunismu přál. A mám se strašně rád, že jsem boháč, že můžu žít s princem na zámku ve středověku, ale to k době za komunismu nepatří. Trálal, ale to přece peřičko, ani to dobu za komunismu nepatří. Středověk není doba za komunismu, tak to bylo. Popravu českých králů by jsem si přál před renesanci Boženy Němcové. Boženu Němcovou mladou, jak se koupá v rybníku, jak by ji na fotkách viděl, to by jsem si hodně velmi velice přál.